Lidové zvyky kolem vánočních a velikonočních svátků zná téměř každý. Ovšem lidé, tenkrát ještě více v souznění s přírodou, slavili svátky a dodržovali zvyky také v období, kdy slunce svojí vlídností pomáhá stromům a květinám utvářet krásu jejich květů. S pozdním jarem a zvolna se probouzejícím létem přichází radost z krásných dní i vlahých nocí, koupání v řekách a rybnících a příroda nám v tomto čase nabízí i mnoho nádherných zážitků při prvních bouřkách. Vítáme vás, naši milí diváci a příznivci Příznaků transformace, u dalšího dílu ze skanzenu lidových staveb v Kouřimi, tentokrát věnovaného takzvaným zeleným svátkům a s nimi spojených zvyků našich předků, o kterých vám bude poutavě vyprávět ředitel skanzenu, pan magistr Vladimír Ryšling. Dobrý den, zdravím diváky a sledující Příznaků transformace opět z Muzea lidových staveb v Kouřimi, kde máme tematickou instalaci nazvanou Zelené svátky, která přibližuje už dávno zapomenuté lidové obyčeje, které se vázaly k období na přelomu jara a léta nebo v období pozdního jara. To teplé období roku naši předkové vnímali od začátku května a k 1. květnu a 30. dubnu se váží obyčeje, které mají vztah k takzvané Filipo-Jakubské noci. My ten obyčej máme spojený se zvykem pálení čarodějnic, který do dneška je stále živý, ale už je přenesený významově do podoby, která už je poněkud vzdálená tomu starému pojetí, který měli naši předkové. Filipo-Jakubská noc, nebo také Valpružina noc, podle svátku svaté Valburgy, protože vlastně na 1. května připadal v českém prostředí svátek svatých apoštolů Filipa a Jakuba, když to v německém prostředí se spíše uctívala svatá Valburga v tomto termínu, takže proto obě dvě ta označení, která vlastně vyjadřují stejnou dobu, tak ta Filipo-Jakubská noc vlastně byla pomyslným přelomem mezi tou chladnou a teplou částí roku. A na 1. května bylo zvykem poprvé vyhánět dobytek na pastvu. No a vzhledem k tomu, že ten dobytek se po zimě, kdy byl ustájený, poprvé vyháněl na pastvu, tak hrozilo nebezpečí, že by mohl být nějakým způsobem očarován nebo negativně ovlivněn nečistými silami. No a z toho právě pramení ten zvyk pálení čarodějnic, který měl ty nečisté síly zastrašit, odehnat odstavení, takže se na vyvýšených místech zapalovaly ohně a vlastně ty čarodějnice se jednak tím pálením ohňů, ale třeba i práskání bičem nebo pískáním na píšťalky měly odstavení odhánět. Bylo také potřeba tu domácnost náležitě uklidit a především uklidit i chlévy, aby tam nebyly žádné nečistoty, protože se věřilo, že nečisté síly čarodějnice pomocí těch nečistot, které se v chlévě nacházejí, můžou škodit dobytku, můžou způsobit uhranutí krav a podobně. Naši předkové kromě toho úklidu měli ještě několik takových pověrečných magických praktik, mezi něž patřilo například pečlivé uzamčení dveří chléva, na které se svěcenou křídou namalovali tři křížky, které měly zabránit vstupu těch nečistých sil a čarodějnic, a na prach chléva se ještě pokládaly větve hlohu. Hloh je magickou rostlinou, která právě před tím působením nečistých sil měla ochránit, protože hloh je pichlavý a ty trny a vlastně veškeré trnité větve měly zabránit vstupu, pomyslnému vstupu těch nečistých sil. Nebo se někdy ještě na práh chléva sypal písek, protože se věřilo, že kdyby taková čarodějnice chtěla v noci vstoupit do chléva a uhranout dobytek, musí nejdříve spočítat všechna zrnička písku, která tam leží, a to by zabránilo tolik času, že by to vlastně do rozednění nestihla. Chlévy se také vykrápily svěcenou vodou. Používal se k tomu svazek posvěcených kočiček, které se světí na květnou neděli před Velikonocemi, a ty kočičky měly být svázány červenou stuhou. To proto, že vlastně ta červená je symbolickým symbolem života a ochrany a vlastně věčného života a znovuzrození. Takže to má takový jaksi magický význam z hlediska prosperity toho těch domácích zvířat a dobytka.
Také se používaly křížky z posvěcených kočiček, které se zapichovaly do hnojniště, které stálo uprostřed dvora. To hnojniště bylo také potřeba před Filipu Jakubskou nocí náležitě uklidit a pečlivě zamést a všechno urovnat, aby se zase ty čarodějnice nemohly zmocnit nějakých nečistot z domácnosti. Používaly se také křížky z ohořelých dřev, které zbyly z ohně, který se před kostelem žehná na Bílou sobotu, před sobotní vigílí. Takové křížky se zapichovaly za trámy, jak v chlévě, tak pod krovy domu a měly tu domácnost ochránit před nebezpečím, před nečistými silami. No a samozřejmě i takovéhle křížky se například zapichovaly do rohů polí, to proto, aby ochránili úrodu. No a 1. května ráno se konalo vlastně obřadní vyhánění dobytka na pastvu. Dobytek vyháněl obecní pastýř s takovýmhle přezovým prutem, na který měl přivázanou větvičku tisu. Zase to vlastně všechno souvisí s tou prosperitní ochranou magií a ta větvička tisu měla dobytek ochránit před vším zlým a vlastně krávám dát sílu do toho nadcházejícího vegetativního období, kdy vlastně na pastvě měly se jaksi natolik vylepšit, že pak dávali hojnost mléka. 1. května tedy nastala ta teplá část roku. V podstatě popisuje i to vlastně známá do dneška pranostika, kdy známe rčení přezen za kam navlezem, duben ještě tam budem a máj vyženeme kozy v háj. Takže to vlastně vyjadřuje tady tuhletu zvyklost, která se váže k tomu přelomovému období a dneska vlastně už skoro nikdo netuší, proč ty čarodějnice se pálí, ale bylo to z tohoto důvodu. Důležitým obdobím pro naše předky byly také takzvané křížové dny. Byly to dny, které byly spojeny s prosbou k Bohu za zachování prosperity a úrody, zvláště pak polní úrody a prosperity dobytka. Křížové dny se slavily celkem 4. První byl na svátek svatého Marka 25. dubna a ty další zbývající 3 křížové dny byly pohyblivé a odvíjely se od termínu konání svátku na nebestoupení páně. Svátek na nebestoupení páně se koná 40 dní po Velikonocích a připadá vždycky na čtvrtek. No a ty předchozí 3 dny, pondělí, úterý a středa, jsou právě o němi dny křížovými. Křížové se nazývají podle toho, že ty dny bylo zvykem, že z kostela vycházelo procesí každý den k jednomu kříži nebo kapli, která stála na okraji vesnice podle směru jednotlivých světových stran. Ta procesí, která přicházela ke křížům, byla prosebná, probíhala tam krátká pobožnost, která byla právě zaměřená na to zajištění prosperity v nadcházejícím zemědělském roce. No a vzhledem k tomu, že vlastně se jednalo o tak důležité okamžiky, tak ony kříže byly opatřeny výzdobou, podobně jako to můžete vidět tady, kdy byly zdobeny girlandami z chvojí a ze zelených ratolestí, které právě jsou symbolem té prosperity. Ty křížové dny jsou také spojeny s různými lidovými pověrami, protože se věřilo, že o křížových dnech mají zvláště silnou moc různé nečisté síly, takže nejenom jako Filipojakubská noc, o níž tady byla řeč, která je na přelomu dubna a května, ale i právě ony křížové dny byly obdobím, které bylo našimi předky vnímáno jako určité nebezpečí pro jejich domácí zvířata, pro krávy, koně a podobně, kterým právě v křížových dnech hrozilo uhranutí čarodějnic. Také to, že vlastně se chodilo s těmi prosebními procesími na kříže, které stávaly na rozcestí, tak to mělo vlastně zajistit i to, že ona rozcestí byla vlastně zbavena hrozby působení nečistých sil, protože podle dávných pověr našich předků především rozcestí 3 cest byla vnímána jako kritická místa, kde právě se můžou soustředit nečisté síly a kde dochází k různým nočním rejům čarodějnic. Takže to byl i ten důvod, proč vlastně na tato místa se kříže stavěly, protože tato místa tím měla být posvěcena, požehnána.
a ty nečisté síly měly být zahnány. V době májových dnů byl pro naše předky důležitý také svatojánský oktáv. Váže se ke svátku svatého Jana Nepomuckého, který se slaví 16. května. Svatý Jan Nepomucký je jeden z hlavních českých zemských patronů. Byl uctívaný jako přímluvce proti nepřízni osudu, různým životním neštěstím a také pomluvám, takže proto se těšil mimořádné úctě. Naši předkové ve svých domácnostech z úcty k tomuto světci a zemskému patronu stavěli svatojánské oltáříky, tak jako vidíte tady tu naši rekonstrukci. Do nich se umisťovala světcova soška a stavěly se většinou v okenních výklencích nebo aspoň v blízkosti oken. Po dobu svatojánského oktávu, čili ten den světcova svátku a po 7 následujících dní se u tohoto oltáříku každý večer shromažďovala rodina a věnovala se tam krátké rodinné pobožnosti. Důležitým předělem v období svátků pozdního jara je svátek na nebevstoupení Páně. Naše předkové ho slavili s velkou okázalostí a doprovázela ho také celá řada pranostik. Tento svátek provázela významná liturgie, která byla v kostele slavena s velkou okázalostí. V dřívějších dobách bylo zvykem, že ten den se do otvoru ve stropě kostela před zraky věřících vytahovala socha vzkříšeného Krista a tím otvorem na shromážděné byly sypány květy, zrní a také sladké pečivo. To sladké pečivo se nazývalo Boží milosti a bylo typickým obřadním pečivem, které se k tomuto svátku váže. Na stole ho tady můžeme vidět, je to pečivo, které má tvar trojúhelníku, protože připomíná Nejsvětější Trojici. Zajímavostí je, že jeden z prvních příkladů, který je v historii doložen, že toto pečivo bylo vlastně používáno při tomto svátku na nebestoupení Páně, je vlastně doklad z kostela ve Skramníkách na Českobrodsku, takže tady nedaleko Kouřimi. Ke svátku na nebestoupení Páně se také vázala pověra, že se ten den nesmějí používat při práci žádné ostré předměty, protože to prý přivolává blesky. Tím, že jsou otevřená nebesa a aby na ně Kristus mohl vystoupit, tak to může přinášet i negativní jevy, jako že můžou do stavení uhodit blesky nebo můžou přijít prudké bouřky a podobně. Naši předkové se před nimi bránili pomocí hromniček. Byly to svíčky, které se zapalovaly za okny a ty se žehnaly na svátek Hromnic 2. února. Období května máme spojeno s obdobím májů takzvaných a málo kdo dnes tuší, že tato zvyklost má svoje kořeny v lidové slavnosti, která měla vazbu na svatodušní svátky neboli na slavnost seslání Ducha Svatého, která se slaví 50 dní po Velikonocích. Dneska stavba májí a vůbec ty májové slavnosti máme spíš spojeny se začátkem května, ale dříve tomu tak nebylo a mělo tu vazbu k tomu pohyblivému období svatodušních svátků. S tou dobou je vlastně spojena tradice obchůzek a takzvaných králenských nebo královských her, které se někdy také nazývaly hry na království, kdy vlastně mládež obcházela jednotlivá stavení. Jednalo se o dospívající mládež, která navštěvovala stavení, kde žila děvčata ve věku navdávání. A tam vlastně s těmi děvčaty se tančilo a vlastně po skončení té obchůzky se konal obřad stínání krále. Tenhle obřad měl velice prastaré kořeny, souvisí to se starobylou zvyklostí, kdy vlastně se věřilo, že aby došlo k obrodě vegetativní síly přírody, musí být zabit takzvaný zelený král, který byl právě symbolem té nespoutané síly přírody, která se měla vlastně každý rok obnovovat a vlastně mělo dojít takovému jako obřadnímu úkonu, který toto vyjadřoval. Právě proto se také někdy letnice nazývaly zelené svátky. No a tady
podstatě z toho zvyku té lidové obchůzky po vesnicích se zachoval obyčej stavění májek představeními. Ty májky se stavěly představeními, kde právě žila ta svobodná děvčata na vdávání. No a uprostřed vesnice na návsi se postavila velká májka, nebo takzvaný král se také tomu někdy říkalo, nebo máj, což byl jehličnatý strom zbavený kůry, který měl jenom zelený vršek, na němž byl pověšený zelený věnec ozdobený fábory. Ta májka se stavěla v předvečer svatodušní neděle, čili v sobotu před svatodušními svátky, a chlapci z vesnice ji potom po 3 dny a po 3 noci hlídali, protože bylo takovou zlomyslnou zvyklostí, že chlapci ze sousední vesnice se snažili vlastně těm svým sousedům májku tajně v noci potříznout a pokácet, což se považovalo za obrovskou potupu, čili tu máj bylo třeba náležitým způsobem hlídat. Ta slavnost stavění máje byla určená pro dospívající mládež. Májka na návsi zůstala stát po celý následující měsíc, kdy potom proběhlo zase obřadní kácení té máje. Tomu se také někdy říkalo takzvané suché máje, protože ta máj vlastně byla už uschlá. No a ten obřad kácení máje byl zase spojen s taneční zábavou, která byla určená už pro dospělé obyvatele vesnice, to znamená pro vdané ženy a ženaté muže. Slavnost seslání Ducha Svatého neboli letnice byla pro naše předky jedním z nejvýznamnějších svátků v roce, podobně jako například Vánoce a Velikonoce. Je proto s podivem, že vlastně v dnešní době už je to poněkud zapomenutá záležitost. Svatodušní svátky se slavily samozřejmě s náležitou pompou a okázalostí a samozřejmě vycházel z toho zvyk i držet jako volný den svatodušní pondělí po svatodušní neděli, podobně jako je to například u velikonočních svátků. No a podobně jako všechny významné církevní svátky v roce se i svatodušní svátky slavily s takzvaným oktávem, čili tu svatodušní neděli, která je 50 dní po velikonocích, čili je to pohyblivý termín, a 7 následujících dní, čili 8 dní celkem. Toto období potom končí slavností Nejsvětější Trojice. Ke svatodušním svátkům neboli k letnicím se vázala v minulosti celá řada zajímavých obyčejů. Stavení se zdobily zelenými ratolestmi, to proto, aby holubice Ducha Svatého, tak jak si ji naši předkové představovali, až by přiletěla do stavení, aby měla kde usednout a odpočinout si. Také se nad stoly věšely dřevěné holubičky nebo holubičky vyrobené z vaječných vejdůmků. Všechno je to symbol Ducha Svatého. Ke svatodušním svátkům se vázal také velice pozoruhodný obyčej králenských obchůzek. Z nich se později vyvinuly tzv. Staročeské máje, které v podstatě jsou jejich parafrází poměrně až novodobého data vzniku, pravděpodobně až ve 20. století. K těm králenským obchůzkám se vázal obyčej obřadní obchůzky mládeže, dospívající mládeže, kdy chlapci obcházeli stavení, v nich žila svobodná děvčata, a vyzývali je k tanci. A potom vlastně následoval obřad u máje, kde probíhalo takzvané stínání krále. Král, kterého jeden z těch chlapců představoval, byl oblečený do zelených ratolestí a na hlavě měl korunu z kůry, která má tedy představovat královskou korunu. Chlapci v jeho doprovodu se často i kůrou zdobili na způsob rytířského brnění. Na hlavou si dávali zelené ratolesti za klobouk a vázali na sebe červené šátky jako šerpy. Když přicházeli do jednotlivých stavení, nesli sebou na dřevěném talíři připevněnou zelenou májku, která měla být z jehličnatého stromku, protože ta zelená je barvou znovuzrození a věčného života.
Do toho talíře pod májkou jim děvčata, která vyzvali k tanci, vhazovali peníze, které potom po skončení té obchůzky celá ta skupina mládeže propila v hospodě. Za odměnu od hospodáře, u něhož ty děvčata vyzvedávali, potom chlapci dostávali pálenku, obilí a nebo také koláče. Celá ta králenská obchůzka měla celou řadu podob, které se lišily v jednotlivých českých krajích a dnes je to už naprosto zapomenutý obyčej. Stejně tak jako obchůzka královniček, což byl zase zvyk, který provozovali malá, vlastně ještě nedospělá děvčata, která si vlastně hrála na chudou královnu a s ní obcházela jednotlivá stavení a koledovala. Ty děvčata pak od hospodyně dostávaly nějaké předměty, které se daly zužitkovat v kuchyni, jako byly různé potraviny, nebo dostávaly i peníze. Obřadní obchůzka, ta králenská obchůzka mládeže, která se konala o svatodušním pondělí, končila velice veselou zábavou v hospodě. Té předcházel ještě obřad věnčení hospody, kdy se na hospodu do jejího štítu na vysunutém převně zavěšoval věnec ozdobený stuhami. Slavnost Nejsvětější Trojice se koná týden po svatodušních svátcích, čili 57 dní po Velikonocích. Jedná se tedy opět o svátek pohyblivý. Tento svátek byl zvláště s velkou pompou slavený v severočeském pohraničí, odkud pochází dům z jílového kamene u Děčína, kde se právě nacházíme. Do severočeského pohraničí přicházela celá řada vlivů ze saské strany pod Krušnohoří, takže se tam mísily obyčeje jak katolického obyvatelstva v Čechách, tak luterského obyvatelstva v Sasku. Ten zvyk slavit slavnost Nejsvětější Trojice s tak velkou slávou vlastně byl velice rozšířený například v Saském a na Berku. V Podkrušnohoří, kam spadá obec Jílové u Děčína, vlastně tato slavnost měla ještě další význam, protože Nejsvětější Trojici je zasvěcen tamní farní kostel. U příležitosti tohoto dne se rodina setkávala ke svátečnímu obědu, který měl velice bohatou skladbu. Začínal tak, jak bylo v Podkrušnohoří zvykem, tím, že se do mísy nalámala houska, která se zalila horkým mlékem a to se pak pojídalo jako první chod. Na stole ten den nemělo chybět ani kandované ovoce, citrony, které v minulosti byly velice vzácným ovocem, vzácným zbožím, které se na venkově objevovalo velice zřídka. Samozřejmě koláče, preclíky a nějaká pečená nebo uzená ryba. Za okna v domech se stavěly obrazy Nejsvětější Trojice, které se ve večerním čase osvětlovaly svícemi. Posledním svátkem, který patří do období na přelomu jara a léta, je slavnost těla a krve Páně, neboli takzvané Boží tělo. Jedná se o poslední pohyblivý svátek, který do tohoto období náleží, protože se koná vždy ve čtvrtek po slavnosti Nejsvětější Trojice. V minulosti byl tento svátek spojen s eucharistickým průvodem, kdy z kostela byla v monstranci nesena posvěcená hostie, neboli tělo Páně. S nímž ten průvod obcházel celou vesnici a zastávky byly na čtyřech místech před domy nejvýznamnějších občanů, kde byly stavěny boží tělové oltáře v podobě, jako to můžete vidět tady, zrekonstruováno před rychtou z Bradlecké Lhoty. Na těch provizorních oltářích se konala potom příslušná krátká pobožnost. No a pro naše předky to mělo velice silný význam, především z toho důvodu, že věřili, že vlastně tomu domu a celému okolí, celé té obci, to přinese prosperitu a požehnání pro celé to nadcházející období agrární části roku.
Dnes v dnešní době ta slavnost Božího těla se přesouvá spíše do prostředí kostelů, protože v době vlády komunistů vlastně toto bylo potíráno, takže se nemohly ty eucharistické průvody venku po obcích, po městech konat a jenom na některých místech vlastně to bylo po roce 1989 obnoveno, takže v té své původní podobě božitělový průvod můžeme dneska spatřit spíše už výjimečně. Božitělový průvod doprovázely družičky, což byla mladá děvčata oblečená do šatů s převahou bílé barvy a se zelenými věnečky na hlavách. Ta děvčátka nesla košíky, v níž měly takzvané třepení, což byly okvětní plátky, pivoněk a růží, které sypaly na cestu před kněze, který za nimi v průvodu nesl monstranci s tělem páně. Ke svátku Božího těla se také vázal zvyk žehnání božitělových věnců. Ty byly dvojího typu. Jedny se zhotovovaly z větviček hlohu a po požehnání se věšely za okny ve stavení, to proto, že měly dům ochránit před úderem blesku. Druhý typ věnců byly větší věnce, které se připravovaly z devatera různých bylin a ty se věšely ve stavení na kříže. Měly domácnosti přinést ochranu a požehnání pro celý nadcházející rok a odstraňovaly se až v době postní, čili před obdobím Velikonoc. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.